Dobrý den. Děkuji, že jste to tady našli, ono to nebylo jednoduché. Průvodci. Proč to? Ne, to slyšíte mě. Slyšíte mě, dobře. Já jsem trošku, jestli víte, taková postava z Gogola Pluškin, který mu bylo líto vyhodit každý kousek papírku a cokoliv. A já jsem jako celou emigraci, ale vlastně i předtím schovával všechny dopisy. A dokonce se mi tak nějak třídil. No a teď bych asi měl do konce života co dělat, abych ty dopisy se zajímavými lidmi uveřejnil. Nejdřív to začalo s Havlem, my jsme byli hrozně pilní pisatelé, to bylo takhle tlusté. Teď vychází vyšla knížka s Františkem Krieglem korespondence. No a teď přišla na řadu, koukal jsem do těch našich archivů, ono už je to teda v Národním archivu všecko seřazeno, tak jsem se tam šel podívat a našel jsem, že jsou tam docela takové zajímavé dopisy, které tak nějak přibližují autenticky tu dobu, kterou jsme museli s vámi před 30, 35 lety prožívat. A tak jsem se zeptal Ludvíka, jestli by neměl námitky, no on řekl, když to jako dáš dohromady, tak námitky nemá. No tak tady je knížka, která v podstatě autorů, hlavní autoři jsme my dva, ale jsou tam taky dopisy, které Ludvík Vaculík nebo já adresovali i dalším lidem, nebo který Ludvík, protože doprava těch dopisů, kromě několika pohledů, byla velmi obtížná. A za to bych musel poděkovat hlavně Vilému Prečanovi a diplomatům německým v Praze, kteří to dováželi do Scheinfeldu. A Vilém Prečan, pan profesor Vilém Prečan, je potom rozesílal. A stejným způsobem šly dopisy i zpět. U jednoho dopisu je třeba připsáno takový odstavec. Ona to shromažďovala, ty dopisy, Jiřina Šiklová. A přitom si je přirozeně četla, ženský jsou zvědaví, a někdy tam napsala k tomu nějaký dovětek. To jsme věděli, že to byla ona podle písma. A tak to jsme tady taky ty dopisy dali, takže je to taková knížka, asi z 90% jsme tady my dva autoři, no a z těch 10% to jsou ty nahodilé kontakty a připísky a dopísky, které s tím putovaly. No, já myslím, že Ludvík o tom řekne o něco víc a doufám, že vás ta knížka zaujme. Zkus to vypnout, když je to přestane vrčet. To je něčím jiným. Musí se k němu naklonit. Já do žádného vrčení nebudu mluvit. Vidíte se o tom, že mluvím.
Když jsme se spolu psali, tak jsem nevěděl, že píšeme knížku. Já považuji takovýto úkaz, že vydává někdo svoje dopisy, trošku za projev takové ješitnosti, která je odpustitelná už i to po vážlivém věku. Já jsem neměl důvod to odmítnout, protože jsem znal Janouchovu takovou pracovitost a úřední spolehlivost a věděl jsem, že když toto navrhuje, že asi ví, co tam je a že to má tu cenu. Když mě potom dal v korektoře ty dopisy číst, je to takhle lepší, když nemluvím do mikrofonu. Když mě dal ty dopisy číst, tak jsem byl příjemně překvapený. Nevěděl jsem, že vlastně píšeme dokument, jakousi kroniku určité doby, která je velice nevinná, no protože jsme s tím nepočítali, tedy to je naprosto nevinné. Dokonce to, o čem tam píšeme, to je o knížkách, sem tam se stává až druhořadým, protože vedle toho vynikají ty poměry a okolnosti a nálady a situace, v nich se to všechno dělalo. Franta má velikou zásluhu, já mu děkuju ještě jednou. Já si tě děkuju a poskládám, ale nikdy ne před tolika dňama. Takže děkuju. Já bych si dovolil jeden dotaz na oba pány, na každého jeden. Protože určitě vy byste se rádi dozvěděli, co ta kniha popisuje, že jo? O co tam jde. A proto pro pana profesora Janoucha mám připravenou otázku a samotného by mě zajímalo. On tam popisuje okolnosti, které provázely předání Nobelovy ceny Jaroslavu Seifertovi a jeho roli v zastupování Jaroslava Seiferta. Tak jestli byste to nám malinko mohl osvětlit, přiblížit, zavzpomínat. A pak ještě poprosím pana Vaculíka, jestli může na jednu otázku. To byla taková historie, ke které se člověk dostal jako slepej k houslím, nebo jak se to říká. Jednou bylo to v roce 82, myslím, nebo 83, kdy se narodil Seifert. Kdy se narodil Seifert, to bych si musel zjistit. Je to tam. Kolik? 23. září 1901. Takže to bylo v roce 80 nebo 81, kdy jsem dostal spíš 81. Toho 21. září to vím, protože já jsem se narodil 23. září, protože já jsem se narodil 22. září, a takže vyhlašovali mi vždycky Seifertovu cenu předvečer jeho narozenin, to je na mé narozeniny. Ale dostal jsem takový strohý dopis z Prahy, taky pravděpodobně přes Pryčana, že Seifertovi bude 80 a abychom zařídili u této příležitosti Nobelovu cenu. No, já jsem podepsala ten dopis, myslím, Kantůrková, možná Šiklová, která podepisovala všecko. A já jsem se s tím dopisem nevěděl rady, a tak jsem začal přemýšlet, tak já jsem trošku o té Nobelově ceně věděl, protože jsem pracoval v Nobelově ústavu pro fyziku, takže jsem znal ty procedury, jak to tam chodí, že ta Nobelova komise si zdobla pro fyziku, ale ta literární, ty pravidla byla v podstatě velmi podobná. A to bylo naprosto beznadějný a úkol a přeložit Seiferta do cizích řečí jeho poezii bylo těžké, ale najednou se objevil jeho vzpomínky Všechny krásy světa. A to mě řeklo, to bychom se mohli pokusit uveřejnit. A tím jako na Seiferta trošku nalákat. K tomu ovšem bylo potřeba mít copyrighty.
Seifertovi. A já jsem teda poprosil s Pavlem Kohoutem, jsme napsali Seifertovi dopis, jestli by neposkytl starý pán copyrighty na vydání všech krás světa, protože v Čechách je nechtěli vydat. Asi za měsíc jsem dostal v takové obálce první den fialetelistický, tedy nějaký známky, jsem dostal 3 prázdné papíry podepsané Jaroslav Seifert. A potom v dalším tom napiš si tam, co potřebuješ. To Marie Jiráskové. No takže jsem zjistil, co se tam má napsat a jednou česky, jednou anglicky jsem to tam vepsal, že jo, a měl jsem ty podpisy. Jeden ještě mám a mohl bych ho použít, schovaný ve svém archivu. Ten třetí jsem nepoužil. Vydali jsme tyto věci a kromě toho jsme se k tomu, k těm narozeninám rozhodli vydat 3 jeho básně na Hradce Charty. Byla to bibliofilie, byly tam 4 překrásné fotografie, vyzdobil to teda Honza Kristofory, 4 krásné fotografie Ivana Kincla Seifertovi a byly tam 2 básně, které nevyšly. Byl to, myslím, listopadový dešť a něco s Bohem. A my jsme to nechali přeložit nejlepšího švédského překladatele Harry Jerva do švédštiny a Osvalda anglického do angličtiny a vydali jsme to jako takovou volnou bibliofilii číslovanou Skalický z kněz s Vídněmi opatřil latinský správný text, že to bylo vydáno toho imprimátor, nebo co to je. No a tu jsme rozeslali na 900 nějak adres, mezi nimi všech 18 členů nebo 17 členů Švédské akademie, kteří rozhodují o té ceně. No a pak přišel Orwellův rok 1984 a Seifert tu cenu dostal. Takže on už byl teda dávno, jeho už navrhoval Jakobson a jeho už navrhoval profesor Černý, který měl, a bylo řada návrhů, které byly dříve. No ale já si neodvažuji říct, jestli to pomohlo nebo nepomohlo, ale cenu dostal. No a tady se s tou cenou svezl trošku Ludvík. A já hned řeknu jak. Jestli si včet tu knížku, tak to tam je. Když přišla Nobelova cena, tak najednou Švédčí přijela díly do Stockholmu a měla podepsané nějaké plné moci od pana Seiferta a říkala, že já jsem podvodník a že mi žádnou cenu, že mi žádný copyrighty nikdy nepodepsal. A bylo to velice nepříjemné a začali kupovat nakladatelé od různých švédských nakladatelé od Dílie ty copyrighty, práva na vydání. No, ke konci roku já jsem napsal velký článek do jednoho z největších časopisů, teda deníků, švédští nakladatelé a Nobelova a autorská, Seifertova autorská práva, ten článek tady v té knížce je, kde říkám, že stojí nakladatelé, kteří si to koupili od Dílie, která utiskovala a tě české spisovatele na pranýři Hamby. No a tady do toho přichází Vaculík, největší švédský a nejrespektovanější nakladatel, se mi přišel omluvit, Bonnier, to je asi jako takový topič český, se mi přišel omluvit, no a já jsem řekl, že bych měl něco udělat a vydat Vaculíku český snář. A takže oni ho vydali, skutečně krásně ho vydali, přeložila ho Karin Mozdalová, je tam mimochodem i dopis Karin Mozdalové, který šel přeze mě, překladatelky, která měla velké problémy s vaculíkovskou češtinou, protože některé věci, ale vaculík to tam vysvětluje kantorsky.
No takže český snaz vyšel nejdřív švédsky a byla to vlastně taková odpustka švédských nakladatelů za to, že se chovali nemorálně v době, teda když chtěli mít práva na Seifertovu cenu. Tak to je všecko, už jsem to řekl. Chceš tomu dodat? No, já o tom Seifertovi v této souvislosti nemám co říct, ale mám o něm říct v jiných souvislostech a pěkné. Jednoho dne zazvonili u nás dva mládenci, byli studenti z Olomouce a řekli, prosím vás, a měli 50 titulních listů Seifertova malového sloupu, i s tím, i s tou větičkou rukopise nesmí dál opisovat, a prosili mě, jestli bych u mistra zařídil, aby jim to podepsal. No, co se stalo? Příhoda jedna, příhoda druhá. On dal nám do petlice rukopis a já jsem za ním přišel a on se omlouval, říkal, prosím vás, já nevím, jak se na to budete dívat, ale přišli ze svazu spisovatelů, že mi to vydají, já jsem souhlasil, to je naše vítězství. Cestou petlice jsme dokázali, že jste neumlčitelný autor. A třetí příhoda je, která s tím vůbec nesouvisí, ale je moc pěkná, jak Seifert podepisoval 2000 slov. Když jsme sestrojili 2000 slov, tak jsme v redakci, ty 2000 slov krom v tom týdnu literárních novin vyšly ještě ve dvojích nebo třech denních listech. No a tak my jsme přemýšleli, sestavovali jsme seznam signatářů takových, aby bylo jasné, že se nejedná o nějaký výběr, aby tam byli i sportovci, populární zpěváci a tak dále. A každý z nás dostal za úkol získat od určitých lidí podpisy. A od Jaroslava Seiferta měl získat podpis Alexander Kliment. Volal mu, chtěl si domluvit návštěvu. Já mám tady takovou prozbu, my tady máme takový text, chtěli jsme, aby to... Kdo to psal? Vaculík. Souhlasím, nemusíte chodit. Souhlasím, podepisuju. No dobře. Za týden přišla korektura, tehdy chodili ty korektury, mokré listy, takové to byly ty obtahy, že jo. Přišlo to, už s těma podpisama, volal pan Seifert. A chtěl mluvit zase s tím Klimentem, a říkám mu, kolego, prosím vás, já souhlasím, já mám jenom, mě to dodatečně napadlo, já mám jenom jednu otázku, rád bych si byl, není v tom něco proti profesoru Černému? Nebylo. Jestli dovolíte, když už jsme tady vytahujeme z pytle ty vzpomínky, tak v roce 1985 se v Budapešti sešlo Evropské kulturní fórum. A my jsme se rozhodli na Radce Charty vydat knihu o umlčené české literatuře, která měla být jako velice reprezentační. A bylo tam také prohlášení českých spisovatelů k Evropskému kulturnímu fóru. To dělala Evropská organizace bezpečnost a spolupráce, kde to byla celá oficiální. A ta knížka se povedla, je to asi 400 stránek, jmenuje se Obklíčená kultura, v závorce Československá kultura 10 let po Helsinkách. A Jiří Kolář řekl, že neumí psát články, ale dal nám fantastické koláže Prahy, která to vyzdobuje, a k tomu je vždycky každý Kafkovi Prahy. Je to taková série, která byla i na obálce, takové deformované gotické i barokní chrámy a ulice a tak. No a do tohohle nám
Václav Havel dal prohlášení českých spisovatelů, kteří se obraceli a upozorňovali na tu situaci v české československé literatuře 10 let po Helsinkách. No a to tam bylo vytištěno, my jsme tam museli přikládat, to přišlo velmi pozdě. A najednou, když to byla kniha prezentována, já jsem ji sám prezentoval v Budapeště, tak tam vstal nějaký tajemník velvyslanectví a řekl, tady je prohlášení Seiferta, že to nepodepsal. No, já jsem z toho byl strašně jako šokován, no pak jsme se dozvěděli, že na Seiferta přišel, jak se jmenoval ten tajemník Skála, myslím, jo, v svazu spisovatelů, řval na něho jako kluka a Seifertovi se udělalo srdeční to a něco mu podepsal. Takže to jsou jenom takové vzpomínky na tyhle ty podpisy a na tu situaci. Ale ta knížka, škoda, že jsem ji nevzal, ona je skutečně hezká, už zůstalo jen pár výtisků, protože jsme ji rozdali a vydávali jsme ji teda tenkrát s Karlem Schwarzenbergem a s Jerry Labrovou z US Helsinki Watch. Ale dělala to celá nadace Charty a fakticky mě to, jsem to měl na zádech já teda. Tak jo, to je všecko. Já jsem ještě chtěl, abychom nezapomněli poděkovat mým kolegům, kteří se na knize podíleli. Je tady paní grafička Jana Vysoká, která měla na starosti grafickou úpravu knihy, včetně obrázku. A ještě chci poděkovat Kláře Zindulkové, redaktorce, která nám velmi pomáhala tu knížku připravit a v té korespondenci se vyznat, zjistit, jestli tam náhodou něco nechybí, nebo se něco nedubluje, nepřebývá. Takže i můj dík další jí. Proč je ta knížka taková tenká, lehká, jakoby paperbacková? Věříme, že toto přijmete, protože náš zájem je, aby ta knížka byla přístupná pro studenty, aby to byla taková věc, kterou třeba si otevřou nejen pamětníci, ale aby i mladší lidi, kteří už tu dobu nepamatujou, si řekli, aha, tak tohle byla docela obtížná doba. A já už se teď dostávám k té otázce na pana Vaculíka. Vážím si vás za tři věci, jaký jste člověk, jaký jste spisovatel a jaký jste nakladatel. A proto ta moje otázka je, co bylo těžší, žít v době, kterou tam popisujete, psát v době, kterou popisujete, anebo nakládat knihy, vydávat knihy, které vznikly v edici Petlice. Jmenoval jste tři složky mého života. Ty dvě jsem mohl snést, on jmenoval tři složky mého života. Ty první dvě jsem mohl snést, že jsem zároveň mohl se zabývat knížkami jako nakladatel, ale to jsem odmítal, to bylo trestné, to bylo trestné. Já jsem dokonce dostal, cenu byla ohlášena, já jsem musel odmítnout, protože okamžitě jsem dostal obvinění pro nedovolené podnikání jako nakladatele, tak jsem musel, a to se to on ví, musel jsem napsat prohlášení, že se nejedná o nakladatelství, nejsem nakladatel, a pozbyl jsem ceny. Myslím, že mě to ctí. To se totiž stockholmské zasedání Mezinárodního svazu nakladatelů usneslo zvláštním usnesením, že Ludvík Vaculík bude jmenován, nebo je jmenován nakladatelem honoris causa. Takže to si mohl tohle použít, že nejsi podnikatelem, nakladatelem, ale že seš nakladatelem honoris causa. A to je, ale já bych chtěl, jestli dovolíte, ještě jednu maličko říci. Já jsem tady dle Ludvíka a celý ten náš kruhy Petlici a tak dále se snažil zmodernizovat.
Zatímco třeba Pavel Tigrid říkal, pošleme jim elektrické psací stroje z pamětí, že jo, a oni tam budou, tak já jsem říkal, ale to je bláznosti, pošleme hned počítače a uděláme prostě, a na těch počítačích nám potom budou dávat hotové rukopisy a bude se to vydávat levněji, to je nejdražší na západě, byla práce. No a zjistili jsme, že ovšem nikdo nechtěl dělat IBM, Ericsson, nikdo nechtěl dělat české písmena, tak jsme to udělali nakonec sami. Jsme si vyrobili první systém český, dělal to teda Bruce, potom diplomat a můj syn Erik. No a tady Vaculíka jsme furt jako, ale nakonec on se jako trošku začal s tím souhlasit, možná pod tlakem vnitřních tech, a vznikl takzvaný PPP, projekt petlice na počítačích, že jo. A tento projekt, on už mi tam píše, to si tam potom dočtete, nějakých tech píše o tom, jaké to musí mít parametry, jakou paměť, co tam dělat, takže to opisoval z těch papírků, který dostali, ale nakonec v tom svém posledním slově říká, naštěstí přišla revoluce a já jsem mohl zůstat u starého psacího stroje. Cituji tě správně, jo. A to se nezměnilo ani za tak 20 let. A ten počítač, tu krásnou Toshibu, kterou jsem mu poslal, on předal mladší generaci. V souvislosti s tím, ten psací stroj, jak jsem již několikrát měl příležitost říct, má tu výhodu, že se mě nikdy nestalo, že bych na tom našel nějaký cizí vzkaz, nějaký cizí text. Ale já jsem si v této souvislosti vzpomněl na velice pěkný vtip, který jsem slyšel předevčera, změnil takovou zkusku starých rozhlasových pracovníků, kde byl taky svěrák. A říkal mimo jiné, jak oni nesnáší, když lidi se chopí toho názvu Jára Cimrman a teď si za Járu Cimrmana vymýšlejí takové všelaké hlouposti. Akorát jedna věc se mu líbila, nějaký posluchač jim napsal, že když vynálezce telefonu, který se jmenoval Bell, poprvé ten telefon zvedl, tak už tam měl tři nepřijaté hovory od Cimrmana. Tak já ještě než dáme prostor vám, tak bych rád si s autory přiťukl na zdar této knihy a ještě chci vyzdvihnout, kdyby vás zajímalo, kdo udělal tak spanilou titulní fotografii, tak to je přítomný Jaroslav Fischer, tak děkujeme jim. Teda bylo to asi 100 000 fotografií, které díky tomu, že to byla digitální fotoaparát, udělal, a to je ta z nich asi nejpodařenější. Tak moc děkuji. Nicméně teď jsou autoři vaši, když se budete kdokoliv z vás chtít na něco zeptat, prosím. Pan Vaculík, vy jste člověk, který se vždycky jadrně a vy jste člověk, který se vždycky bez obalu vyjadřuje k veciam. Mě by zaujímalo, čo podle vás bylo najperverznější na socializme a čo je najperverznější v dnešnej době? Pro tebe asi. To byla otázka pro mě. Pane, je to furt to samé. A konkrétnější? Každý nač je vnímavý a čeho se zúčastní? Na to byl takový starý ruský vtip, možná, že to bylo Rádio Jerevan, že při socialismu vykořisťoval člověk člověka. Člověk člověka. A při kapitalismu je to naopak. Tak ještě další otázky.
Máme ještě 4 hodinky, můžete. Ano, prosím. Na oba pány, jak se se máme těšit, co chystáte? Já vím, že se o tom nerado mluví. Těšte se na to, co si sám dobudete zařídit, na nás nespoléhejte. Ten talent, který máte. Co? No co chce slyšet, no? Chce stejně slyšet fóry, no. Co se týče mě, já bych rád napsal v paměti, ale vidím, že tolik zajímavých dopisů v archivu, že bych teď mohl ještě takových 20 let asi jenom vydávat to, co jsem kdysi žít, abych řekl, z ušetřeného materiálu, to, co jsme kdysi napsali. Takže to je, no a občas musím napsat nějaký komentář, když mi ta situace zdejší naštve tak, že už se musím uklidnit tím, že sednu k počítači a něco napíšu. Já udělám tady pokus. Já tady udělám takový pokus. Včera jsem byl na besedě na gymnáziu v Mozartově ulici v Pardubicích a došla řeč mimo jiné taky na to, co píšu, na o těch posledních slovech. A ptali se mě, jaké je moje příští téma, o čem chci psát. Já jsem říkal, že to psaní velice dlouho netrvá, dlouho trvá výběr, eliminace a vylučování. Celý týden vlastně přemýšlím, o čem by to mohlo být, o čem se strašně moc píše, no tak o tom nebudu psat já. Taky ještě, protože na těch fejetonech je důležité to, že je tam řeč o něčem jiném, než o čem mluví celé noviny. Že. Ale zase, když se o něčem píše velice moc a je to choulostivé, a já bych o tom nepsal, tak bych si řekl, Vaculík neví, co s tím. Jo. A tak se mě ptali, o čem budu psát, a jsem řekl, já vám řeknu titulek. Nešťastný David. Chvilička ticha a pak všichni to pochopili.